Stejně jako před 5 lety beru svou kandidaturu jako čest, ale taky jako zodpovědnost. Nejenom ze stranu, ale za všechny proevropsky a liberálně smýšlející občany Evropské unie. Věřím totiž, že úspěch Pirátů napříč Evropou znamená zodpovědnost za digitální i občanské svobody všech Evropanek a Evropanů. Věřím taky, že politika nemá být jenom křečovitá reakce na už existující problémy. Politik by měl také hledět do budoucnosti a problémům se snažit předcházet. Podívejme se tedy na přehled globálních rizik, které ve své zprávě zmiňuje Světové ekonomické fórum. Mezi 4 největšími riziky v následujících 2 letech jsou hned 3, o kterých chci mluvit. Jsou to dezinformace, polarizace společnosti a kybernetická bezpečnost. A ve všech mám už 5letou zkušenost. Mou osobní prioritou zůstává bezpečná společnost. Bezpečnost chápu v praktickém slova smyslu, ne jako populistické zaklínadlo, kterým političtí podnikatelé po celé Evropě pěstují nenávist, sejí strach a sklízí hlasy. Evropa čelí útokům zvenčí, v jejich čele stojí ruská agrese na Ukrajině. Jako člověk, který má v gesci region východního partnerství, jsem už v letech před invazí opakovaně kritizovala laxnost našeho přístupu k Rusku. Opakovaně jsem varovala, že ústupky Kremlu nejsou kompromisy s partnerem, ale kapitulace před agresorem. A v prosazování evropské diplomacie s rovnou páteří hodlám pokračovat. Pokud chceme dnes mluvit o bezpečnosti, musíme mluvit také o dezinformacích. Jedné z největších bezpečnostních hrozeb pro evropské demokracie. Potřebné regulace a postihy mají stále formu doporučení a nedaří se je vymáhat. Největší sociální sítě stále fungují na netransparentních algoritmech, protože dobře vědí, že dezinformace jsou jedním z hlavních pohonů jejich obchodního modelu. My musíme naše demokracie proti této hrozbě obrnit a proto je to i mou prioritou. Mou třetí prioritou jsou lidská práva. Piráti jsou na současné politické mapě nejspolehlivější zárukou toho, že se Česko nevydá cestou konzervativního tmářství a autoritářství. Lidská práva jsou ale také vlajkovou lodí Evropské unie, jako globálního hráče. Země jako Čína, Rusko nebo Irán, které si doma udělali z porušování lidských práv standard, se stále častěji pokouší rozvracet i evropská společenství, ať už kybernetickými útoky nebo podporou antidemokratických sil. S obavou sleduju, jakým směrem se vydává i Slovensko a Maďarsko. A mám za to, že střet s ruskými pátými kolonami zde bude prostoupen celým naším dalším mandátem. Pokud nebude v Evropě znít hlas lidských práv na prvním místě, prohrají občané, Evropa a nakonec i celý svět. Tak velká je naše zodpovědnost. Evropa proto potřebuje Piráty a dokud nám naše priority neupirátí někdo jiný, je to na nás.